Policie Kašperský Hory. Dobrý den. Mám strach o manžela. Nezvestný starší muž. To je on. Fotila jsem ho vloni u sousedu. A mladé dievča. Dva pohřešovaný ve stejný obci a ve stejnou dobu. To jsme ještě neměli. Ktorých stopy vedú na cintorín. Něco mám. Nábojnice z pistole. AŽ9. Zatím nevíme, co tyhle dvě vraždy spojuje a proč k ním došlo. Ale aký motiv mohol mať vrah? Mohla být vaše dcera těhotná? Když to byla mladá holka. Váš společník Trojan měl velkýho koníčka. A jakýho, prosím vás? Policie Modrava. Už teraz na Vojo a v útorok o 21.55 na Markíze.